Je konverzní poměr opravdu nejdůležitější metrika, kterou máte na vašem webu sledovat? Ahoj, já jsem Honza z Inici a dneska bych vám chtěl říct, jakou jinou metriku než konverzní poměr byste měli řešit, pokud byste chtěli zvýšit ziskovost vašeho internetového obchodu. Všichni podnikatelé, majitelé internetových obchodů a marketéři řeší konverzní poměr jako nejdůležitější metriku. Já neříkám, že je to špatně. Velmi často je totiž konverzní poměr svatý grál internetového marketingu a ziskovosti vašich webových stránek nebo e-shopu. Ale zkusme se dneska zamyslet nad tím, jestli neexistuje jiná metrika, která se dá snažším způsobem ovlivnit a může mít na váš biznis stejný nebo ještě větší dopad. Jedna taková metrika existuje a v určitých případech je mnohem jednodušší jí ovlivnit než konverzní poměr. Ta metrika je Average Cart Value, nebo česky průměrná hodnota nákupního košíku. Co mám na mysli? Zkuste si představit, že z Facebook reklamy, nebo z Google, nebo ze Seznamu pozvete na váš e-shop 100 návštěvníků. A za tu 100 návštěvníků musíte zaplatit nějaký peníze. Oni přijdou na váš e-shop a váš e-shop má konverzní poměr 2%. A průměrná hodnota nákupního košíku je 3000 Kč. To znamená, že vy z této 100 návštěvníků uděláte 6000 Kč tržeb. Pokud chcete tuhle hodnotu zvýšit, museli byste pracovat na zvýšení vašeho konverzního poměru. Řekněme, že byste chtěli zvýšit hodnotu konverzního poměru o 10%. Výsledek by byl takovej, že byste utržili 6600 Kč. Nicméně zvýšit konverzní poměr je častokrát komplikovaný proces a vyžaduje hodně práce. Musíte buď to zlepšit vaši reklamu, nebo musíte pracovat s vaším designérem na úpravě přistávací stránky, nebo s vaším copywriterem na lepší textaci vašeho produktu, anebo musíte přidávat další důvěryhodnostní prvky na váš e-shop. Tak nebo tak, stojí to dost času, stojí to nějaký peníze. Vy máte ale jednodušší cestu, jak můžete zkusit z té samé přistávací stránky a z těch samých návštěvníků získat větší zisk. Řekněme, že produkt zdražíte o necelých 20%. To znamená, nebude stát 3000, ale bude stát 3598 Kč. Z naší zkušenosti se často stane, že konverzní poměr sice lehce klesne, ale ne možná tolik, jako byste očekávali. On může klesnout na 1,9%. Co se stane, když konverzní poměr klesne na 1,9% a průměrná hodnota produktu se zvýší na 3598 Kč? Výsledné tržby z té samé návštěvnosti budou 6840 Kč. A jak sami vidíte, já jako majitel e-shopu jsem na té dané návštěvnosti, na té stovce návštěvníků, vydělal víc peněz. Je to samozřejmě o experimentech, může to fungovat na nějakém produktu, může to fungovat při nějaký jiné ceně, ale ten experiment uděláte tak snadno, že doporučuji ho u produktů a u přistávacích stránek, na který vedete velkou návštěvnost, vyzkoušet a spočítat si, jestli pro vás nebude výhodnější zvýšit průměrnou hodnotu objednávky tím, že prostě zdražíte produkt.